Ahoj, děti. Dnes se pustíme do strany, která je nadepsaná, ale pozor. Tyhle slabiky neumíme zatím přečíst. Je nutné si to vysvětlit. Kdyby tady nebyly ty háčky, tak to přečtete úplně v pohodě, ale oni tam ty háčky jsou. Takže, když motýl D přiletí na kytičku E s háčkem, tak to čteme jako. No už to někdo říká, jasný. Dě! Když motýl T přiletí na kytičku háčkem, tak to čteme jako tě. No a když motýl N přiletí na kytičku s H, tak to je ně. Takže ještě jednou dě, tě, ně. Takže stránka je nadepsaná dětěně jedna. A my se podíváme do prvního cvičení. Tak, jaké je zadání? Opakuj. Takže budete buď po mně opakovat básničku na dětěně, a nebo když si troufáte, tak se ke mně přidejte, pozor, ale na konci každého řádku počkáme, aby ti, co chtějí opakovat, měli na to dostatek času. Tak jdeme na to. V neděli je volný den. Dědeček šel s dětmi ven. Matěj honí štěně. Andělka se směje. Výborně, tak jsme si poprvé představili a vy zopakovali básničku. Nyní vás poprosím, abyste si přerušili video a slabiky dětěně vyhledali v té básničce. Až to budete mít, tak prosím, vraťte se a porovnáme řešení. Skvělá práce, jdeme porovnávat. Tak první řádek. Hledáme dětěně, jo? V nedě... Hele, neděli, dě, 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 dě. dě li je volný den, víc tady není. Dědeč, hele, dědeček, dě, ale tady není dědě. Děde, tady není háček. Dědeček šel s dětmi, hele, dě, dětmi dětmi ven. Tak tady jsou dvě dě. Zatím samá dě. Třetí řádek. Matěj. Jo, tady je tě. Matěj honí. Ště. Ně. Tak tady je úroda. A poslední řádek. Andělka se. Směn, hm, tam je háček také, ale tuhle tu slabiku se ještě budeme učit. Takže jeden, dva, tři, čtyři dě, dvě tě a jedno ně. Takhle jsem to našel, vy také tak? Výborně. Takže ještě druhé opakování. Buď se ke mně přidejte, anebo opakujte. Jdeme na to. V neděli je volný den. Dědeček šel s dětmi ven. Matěj honí štěně. Andělka se směje. Tak, druhé opakování je za námi. No a směřujeme k, ano, k tomu, abychom básničku řekli podle obrázků z paměti. Tak si to zkusíme nejdříve společně. V neděli je volný den, dědeček šel s dětmi ven. Matěj honí štěně, andělka se směje. Zvládli jsme to. Teď si přerušte video, řekněte to samostatně a potom se vraťte. Ještě jednou si to připomeneme. Výborně. Už to zvládáte, takže ještě jednou společně. V neděli je volný den, dědeček šel s dětmi ven. Matěj honí štěně, a andělka se směje. Výborně. A vy se můžete také usmívat, protože umíte básničku tě dětěně.